Ahoj, děti! Jsme na straně označené F1 a pokračujeme druhým cvičením. Toto cvičení již delší dobu zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a také přidáme další interaktivní cvičení. Dejte se do práce! Tak to šlo rychle, máte hotovo. Než jste se pustili do práce, tak jste si přečetli zadání. Říkej a vyber. Takže já si řeknu, co je zde na obrázcích. Fén, tričko, flétna, o, tohle zvíře, jo, už vím, fretka, kniha, Tenhle, ten kabát s těmi šosy, tomu se říká... Jo, frak. Tak a já mám vybírat, to je druhá část úkolu, slova, která začínají na F. Fén. Ano. Tričko. Mm -mm. Flétna. Flétna, ano. Fredka. Ano. Tady kniha, to ne. A frak. Ano, tak tohle je moje řešení. Fén, flétna, fretka, frak mám označený. Vy také? Výborně, shodli jsme se. Tak a teď slibovaná další interaktivní cvičení. Budou ubíhat obrázky a všechna všechno slova začínají na F. Fíkus. Fena, frak, fotoaparát, fazole, fén, flétna, fotky. fretka. Fíky, fialka, fujara a fíky už tu byly. Tak některá slova možná dělala problémy. Tak zkusíme, jestli jste si to zapamatovali. Tak kolega něco řekne a vy budete opět vybírat. Fíky, fialka, fazole. Tak, kde to je narovnané? Buď pastelku nahoru, nebo ukažte. Červené. Fíky, fialka, fazole. Výborně, další. Fena, fotky, fujara. Tak, kde pak máme? Tahle. Tři slova znázorněná obrázky. Zelená. Fena, fotky, fujara fredka fíkus frak mhm. Tady Ta oranžová nebo žlutá, to už záleží na vás, jak to máte. Fredka, fíkus, frak, flétna, fotoaparát, fén. Zelená. Flétna, fotoaparát, fén. A Agátka nás chválí. Výborně. Zvládli jsme druhé cvičení, ale jsou zde ještě nějaká interaktivní cvičení, na která nezbyl čas, ale čas na ně bude v následujícím videu.